Já jsem předtím říkal, že je z Havlíčkova Brodu, ale není to tak. Já v rychlosti představím všechny členy kapely. Tonda Valíček, Richard Němeček, Jirka Bory a Zbyněk Pošmura. Vítejte, pánové. Mluv na hlas, vůbec neslyším. Dobrý den. Tondo, jak je možný, že jsme si spletli, že jste z Havlíčkova Brodu a z Prahy? Já jsem to slyšel v tom prvním vstupu, co jsem měl, takže já to teda opravím, já to uvedu přesně na pravou míru. Já jsem se totiž loni vystěhoval z Prahy. No. Takže jsem vlastně takzvané už Havlíčkově Brodě. Ne po vzoru dalších muzikantů. Já jsem totiž víceméně Miloš Doležal se festival taky, tak jsem zkusím to. A šlo to. Podařilo. Jo, takže byli mimo, takže kapela je pražská. Pražská. Takže to je pražský projekt, prosím vás. Ano. Jak dlouho už tahle pražská kapela funguje, hraje, zpívá? No, tak tam dá asi 30 let, počítám. No a já jsem asi nejmladší jako tady v té sestavě. A to znamená? Asi 2 roky to bude. Dva roky tam bude. Asi budu. Jo. Pánové, kde vás můžou vidět v nejbližší době všichni příznivci vaší kapelky? Tak 22. pravděpodobně Slovač Cizina. Dolní Kubín, ano. A 28. Tak. A 28. je to charitativní akce. V Havlíčkově Brodě, to znám dobře, je to pro postižené děti, to znamená, vzdáváme se veškerého honoráře. Takže pokud někdo bude mít zájem, je to od 16 do 18 hodin. Výborně. Já doufám, že jsme diváky navnadili, naladili a vy budete mít ještě jednou dneska možnost, my s vámi budeme mít možnost ještě jednou mluvit a zpívat a povídat a to teď před 8 hodinou, ano. Teď nás čeká ta píseň. Jaká? Jak se bude jmenovat? Spověď. Čí? Tak se zpovídejme. No to není moje zpověď. Tak jo, pánové, pojďme do toho. Body Parts, pražská kapela Big Boss, jdem na to.
Život nám chystá zpověď, nemám zas odpověď jedinou. Jen prudkej náraz do skal, do nich báseň dopsal nevinou. Divný zóny na ně se ptám, zavolí se nám zejdřát, to nás loňskej ohem spát. Zluven procesí zvyklí na ty moresy, každej říšník by se bál. Části těla. Ještě jednou dobré ráno, pánové, kdo vymyslel ten název Body Part? Tonda. Přihlásím se dobrovolně, já jsem to byl. Řekněme překlad a důvod. Já jsem pořád nevěděl, jaký název, no tak jsem se jednou vzbudil a... Kouknul do zrcadla a bylo to tam. Bylo to úplně jinak. Vycházel jeden nejmenovaný časopis, kde jsem viděl takový zajímavý logo, ty se pozměný, no tak jsem si ho trošku poupravil, že jsem udělal stojku, umalovali mě ruce. A bylo. A části těla byly na světě. Kdo vám píše písničky? Tak asi, kdyby se to tak dal dohromady celý, tak ten repertoár je dost nápadně podobný, takže je to vlastně z dílny jednoho člověka. Přiznám se, jsem to já. Tak, to jsme chtěli slyšet. Ale za velký pomoci samozřejmě je tadyhle Zbyňka, protože samozřejmě já vymyslím nějakou muziku, někdo to udělá zpěvou linku, já k tomu dodělám textík. A je to hotový. A je to finist, pan Baťa cvičky. Pan už jenom na zkoušce. Dobře. A je to tam, no my jsme se dozvěděli, že vy už spolu takhle, ne v této sestavě, ale hrajete 30 let. To je doba veliká. Dobře, bylo řečeno, ale... prostě už od kolébky jste začali hrát. To je strašný, tak nemá ani 30 není. Pánové, co nám zahrajete teďka na rozloučeno? Definitivo. Poslední písnička by se měla jmenovat Padla klec. Padla klec, tak Padla klec i pro vás dneska, vám taky padla, takže krásné dobré ráno i vám, a tady je kapela Body Parts, části těla. Mm-hmm.
uších sníme rock and roll. Usměv se dím s chutí na hořkou. Tak náš nervy v kýbli jsou a nevíš kam co smát. Myšky bílí ze všech strán, hlavě tělkej zvon, jede si vesel dál. Zdi stojím a mám strach, ten můj kezálou radši spalím já. Každou chvíli jako klaun hraje ti zvadlo, že nebo někdo by to ona po mně hrá rukou s nadlavou. Stráží anděle a starý parovčí stráží kamenou dělem posedlou. Poslouchám, už si tady dojel. Mam, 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 mam.